Takže zdar! Já vás vítám u mýho druhého videa 222, zatím máme jeden odběr, 7 shlídnutí, což není špatný. Samozřejmě může být víc, ale já jsem na jeden den spokojený. Já jdu dál, abyste viděli, doufám, že tam na to uvidíte, když si vemu ten úhel, tak já si ještě tam pošoupnu kameru, abyste řekli, ale doufám, že bude vidět tadyhle ten můj bordel. Tak, dneska bude tutoriál na Tingle z metru, příště už budeme tím. Tak, já si to pustím teda. Jo, takže vybrnkávání je jednoduchý. 6., 3., 2., 1., 2., 3., 6., 2., 3. Ta 6., 3., 2., 1., 2., 3. No prostě 6, 3, 2, 1, 2, 3, 6, jo? Jak to jde? Takže začínáme ukazováčkem v 7. pražci. Což je Ečko a potom obě Ečka nenou nahoru 2, 3. Teďka tyhle 2 struny, poslední 2 struny. Buď dáte tak a prst pryč a zahrajete to znovu, nebo jakože o tu strunu vlastně zavodíte, když si dáváte ten prst pryč, jo? A 2, 3 nahoru, 3. Tak, co teď? Takže teďka opět. Takže vezmete 2 opět. 8. dáte ho pryč. A vlastně zahrajete pryč a zahrajete tu 7. a dáte do toho prst a hned ho dáte pryč. To samý 6 v 5. do 7. A to je opět zavodíte. Takže ještě jednou. Tak. To by bylo ono. Tak, znovu. To se mi trochu povedlo, co se taky očel. Tak, teďka dál. Takže M je vlastně v 5. pražci, ale na 2. a 3. stranu. Takže a jdeme tady, jak jsme skončili, a jdeme od zhoda. A opět 3., 2., 1. opět zavadění a zpátky 2, 3 nahoru. A ještě jednou to samé. A teďka už ne nahoru, ale teď si vezmete tyhle 3 poslední struny a tenhle prst, ten ukazováček dáte do 2. prsty na 5. strunu a vlastně do 5. strunu taky si ještě chytíte a zahrajete to 2krát a potom posunete do 3. ten prst, ten ukazováček. A si jedete dolů a zase do 3. prst tady, jo? Ještě jednou. A prdala. Teď to zahrajete a jdete nahoru a teďka posunete tohle do 7., tohle do 5., tenhle prst. Už umíme první část, doufám, že mě teda kamera vidí. Tak, teďka si ukážeme první možnost potom. Třetí už jeden od spoda. Je hasem a nebo druhá možnost je teda v pare. A to je H v 7. pražci, Dčko, pare se hraje jako B, B, jak v 5. pražci. A
Cčko jako B ve třetím pražci. A to se ještě jednou. A teďka zase od spoda. A tam ještě je takový to. Vlastně vidíte C, A, D, C, A, D. A teďka ještě já to zkusím. Rozdála mi to nejde. Tak to by bylo všechno, ještě jednou to teda zahrajeme. Díky za shlédnutí. Pokud se vám toto video líbilo nebo vám nějak pomohlo, tak dejte případně like, koment, odběr. To by bylo asi všechno, příště metin, třeba už tenhle den. Pařte a sdílejte, nebo mě případně doporučte.